Tady je Česmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Jak už můžete vidět, nebo slyšíte ještě asi ne, ale to rozhodně, tak mým dnešním hostem je Luděk Staněk, stand-up komik, scenárista, tvůrce, bývalý novinář, šéf, redaktor několika magazínů, moderátor, to všechno. Uh -huh. Vítám tě, ahoj. Ahoj. Je toho moc, nebo kdo, kdo všechno byl Luděk Staněk vlastně? Uh... Všechno to, co jsi říkal, asi z nějakého důvodu platí profesně. Je to výsledek asi toho, že já jsem jako velmi zvědavý a vždycky jsem jako. K věcem přistupoval takovým tím způsobem, jako je, yeah, to neznám, to mi půjde. A, a výsledkem je tohleto jako trošku excentrický CVčko, ale na druhou stranu ono to ukazuje, že žijeme minimálně, co se médií týče, ve velmi zajímavých časech, kdy musíš být, musíš se umět prostě proměňovat a musíš minimálně předstírat, že umíš nějaký věci. <laughs> tak to tu myslím, že docela mě děláme. Tak do, do, dobrý, dobrý místo na to, na to zrovna tohle říct. Díky moc za to. Na druhou stranu, média, ty jsi už před nějakou dobu řekl, že vlastně vlastně média jsou do jistý míry mrtvá, nebo aspoň ta tištěná? Tištěný asi jsou. Uh, jestli se máme bavit o médiích, tak uh, tištěný jsou podle mě určitě, jakože vlastně, uh, já jsem dělal, když jsem dělal časopisy, když jsem dělal uh, šéf Esquire, tak vlastně to byl Minimálně v Čechách to byl takový ten začátek konce, ještě ta dobrá doba, protože si musíš uvědomit, že časopis jako médium bylo fakt boží, boží záležitost. Jednou měsíčně si dostal vlastně výběr toho nejlepšího z té oblasti, ze kterých si si kupoval ten časopis, bylo to tam nějak jako strukturovaný. Uh, Některé ty časopisy byly vlastně docela zábavné, jakože hmm ukazovali styl, ti dávali, dávali ti jako vlastně rady, všechno to, a to je vlastně jako všechno úplně pryč, tato jako. A to byla taková ta doba, kdy, kdy tohoto všechno si ještě neměl během pěti vteřin na internet Přesně tak, přesně tak, a přišel internet a celý se to zbořilo. A vlastně my žijeme ve strašně jako překotných časech, co se médií týče, což je vlastně jako zábavný, ale zároveň poněkud stresující. A vlastně vždycky, když říkám, že já jsem zažil jako já jsem zažil telefonní budky, chápeš, to je... To... Já jsem taky zažil telefonní budky. A když to vlastně dneska... Že, a vlastně dneska je problém někomu vysvětlit časopis. Média hmm. se vlastně mění takovým způsobem. Můj 13. letý syn v životě neviděl jako lineární vysílání v televizi. Jako nikdy v životě, jakože opravdu nikdy, že on velkou obrazovku používá prostě na YouTube a používá ji na hraní her a občas na puštění si nějaký marvelovky jako ze zpětného přehrání. Ale jako prostě Médium, který nás formovalo jako lineární televizi, on neviděl jako nikdy ve svém 13 letém životě mm. a pravděpodobně už nikdy nevidí. Staré dobré časy odchází. Uh, já nevím, jestli to byly jako dobrý časy. Byly to starý časy na tom se shodneme. <laughs> jestli byly dobrý, uh, to nevím. Jako samozřejmě, že se mi potom stejská, protože jako když něco děláš v takový té době, kdy mm. to šlo a byl jsem mladý a měl jsem na to spoustu energie, tak samozřejmě se ti potom stejská, ale možná se ti stejská spíš po té energii, kterou si do toho byl schopný dát než po těch věcech. Jako tak takový. já myslím, že vlastně asi super, nemám tu zkušenost, protože vlastně dělá média rel relativně dlouho a dělá jenom relativně podobné věci, ty rozhovory už dělám, nevím, deset let v různých funkcích, tak ty jsi aspoň zkusil hodně, hodně různého. A, a, to je vlastně možná to, co je pozitivní, ne? to, co člověka nabíjí, posouvá dopředu, nějakým způsobem formuje, umožňuje mu to se, se vylepšovat sám a tak. No, ona u mě to bylo daný tím e, ještě navíc jako vlastně trošku nedobrovolně, protože e, já jsem vlastně celý život jsem trpěl něčím, co v Češtině nemá moc dobrý pojmenování nebo nemá moc přesný pojmenování, ale v se tomu říká impostor syndrom. Tak což je, v Češtině to znamená jako, nebo překládá se to blbě jako nedostatek sebevědomí, což není to samý. Protože to je to spíš takový to, že ty koukáš, když vidíš nějaký lidi něco dělat a v nějakým pozici tak na ně koukáš a říkáš si, ty vole, ty tomu se jako... To, že tam něco dělají, že se tam dostali tak vysoko, že dokázali takovéhle věci, že nevím, řídí televizi nebo něco. To přece musí být hrozně jako chytrý lidi, ty mají nějakou jako vnitřní knowledge, kterou já nemám. Hmm. Ale jako chtěl bych to s nima vyzkoušet, abych se od nich jako něco naučil. A to, že vlastně ke všemu, když máš ten postres, jenom, tak ke všemu přistupuješ takovou jako... E Jakože na to nejsi dost dobrý. Že na to nejseš jako dost dobrý, že vlastně hmm. nemáš, tu, nemáš to, co ty ostatní mají, aby mohli dělat to, co to. A pak vlastně jako jsem zjistil, stalo se mi to během covidu, když jsem zjistil, že vlastně jako... To je docela to, to, to nedávno. No, <laughs> tak, což bylo dobrý, protože já jsem vlastně zjistil, nebo ten impostor se se u sebe odhalil tím, že já jsem si to myslel vlastně o všech lidech, jo? o politicích, o lidech, jako v korporátu, o bohatých lidech. A ten covid byl výborný v tom, že ty si viděl, jak na to reagují lidi, vlastně jak lidi reagují na situaci se stejným uh, číselným datasetem. Všichni hmm. měli stejné čísla. Ty čísla byly v podstatě veřejné. Výsledky jako vědeckých studií na to téma byly veřejné. A vlastně ty jsi, snad, ty jsi vlastně měl stejný dataset jako všichni ostatní. A teď jsem viděl ty reakce těch lidí, kteří na to jako reagovali různě. A potom to viděl si na to reakce politiků, kteří měli hmm. to samé, co prostě stejní experty. A já jsem, já jsem, si říkal, ty vole, oni jsou všichni úplně blbí. <laughs> oni jsou všichni úplně vylízaný. To přece není možný. Jako když tohle to ví, že jako když víš to a, že neudělají bedy, je to absolutně logický. A v tu chvíli mi došlo, že vlastně jako já si pak, vždycky jsem si pak dělal legraci, v našich podcastech s Milošem, že vlastně jsem během covidu zjistil, že jsem chytrej, ale vlastně jsem jenom během covidu přišel o svůj imposter syndrom. No, on, oni vlastně zjistí, že všichni tak trochu improvizují, jenom na No, různý, no, no, že je to vlastně ty máš dojem. Na různý intenzitě. Ty máš jako, s tím imposter syndromem máš dojem, že seš prostě v nějakým jako složitým systému, který vlastně ty musíš nějakým způsobem obsáhnout a tak a vlastně ve finále zjistíš, že to, co je kolem tebe, je v podstatě náhodný chaos. Hmm. A ty můžeš udělat, co chceš, a vlastně jenom tím, že to uděláš, ten chaos trošku změníš hmm. a můžeš ho obrátit ve světě. No, imposter syndrom je... To je zajímavý, že to říkáš, protože to je zrovna věc, o které já jsem teď mluvil s několika lidmi souvislosti se sebou. Že, uh, a já vlastně nevím, jestli to používám dobře. Jo. Že vlastně vidíš, že jako pochybuješ o sobě, jestli jsi dost dobrý hmm. na to, co děláš, jestli prostě všichni neodhalají, že vlastně jako jen to no, jako no, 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 se snažíš, no, no. Jako, a že vlastně nevíš, co děláš no, reálně. No, no, no. A... Neviš, ale voda jako vlastně strašně uleví, když zjistíš, že ostatní taky nevědí, co yeah. dělají. A že se vlastně, že jste všichni jako v tom chaosu plavete úplně stejně, prostě někdo, někdo zadrží dech díl někdo krátce, ale vlastně všichni jste pod tou vodou, vole, jak se tam jako topíte, vole, a plácáte tam těma rukama, vole, a snažíte se to jako přežít nějak. který no. uh, ještě jsem měl říct, což je váš podcast s Milošem Čermákem, no. který se jmenuje Čermák stane komedy, Uh, Dostaneme se k tomu, což je tato oblíbená větička ze všech, ze všech podcastů. Pojďme úplně na začátek. Ty no. jsi uh, jako dítě chodil opisovat značky před dům, kde jste A. bydleli s, vašim, s, vašim, s vaší rodinou. A. Nad váma bydleli britští diplomaté, rodina něco takového. Tvůj táta byl uh, komunista? Zmíli, uh, můj táta byl komunista. Zna, člen STB. Uh, byl, můj otec dělal, um, v 60. letech dělal uh, na já nevím, byla zpráva, ale dělal na kontrašpionáži a vedle toho, uh, vedle toho byl scenárista, napsal několik scénářů k filmům, ale vlastně jako, jako až do konce 60. let uh, pracoval na, na, myslím, že to byla druhá zpráva, nejsem si jistý, na kontrašpionáži. A vlastně výsledkem toho bylo, že my jsme potom žili v, v domovnickém bytě, uh, který patřil diplomatickému servisu, hmm. služeb diplomatického sboru, a nad náma byli uh, britský diplomati, tam bydleli, uh, myslím, že to byl kulturní ataše nebo něco takového. Několik rodin postupně. A uh, otec tak jako, já si myslím, že on to ani jako nemusel dělat. Vlastně on už byl v důchodu, když já jsem chodil opisovat ty značky, ale... On to dělal jako hobby. Myslím, že on to měl jako, že vlastně, když to děláš, protože otec mě měl poměrně pozdě... A vlastně, když to jako děláš celý život, tak že, že to jako, že jeho bavilo jako vlastně špionit, víš, jako že... <laughs> že jako vlastně to jsi měl to, nějak... Jsi to dělal ze zájmu, ne z nutnosti. <laughs> no já se myslím, já ani nevím, jestli to někomu jako dával, nebo jako jestli víš, že prostě vlastně, mu, vlastně ho bavilo, jeho vždycky bavilo. A tebe to bavilo? Tebe tahle a ta špionáž, bylo. nebo rozuměl si, co, co by děláš v té době, když Hele, no samozřejmě, tak jako jsi malej, tak je to dobrodružství, že jo? A já jsem hrozně od malička čet jako detektivky a špionážní ty. No, Moje První, jak všichni děti chtěli být vždycky popelář, nebo to tak, já, já jsem chtěl být kaskadé nebo soukromý detektiv, protože vlastně jako to jsem měl z té literatury jako zažitý. A uh, takže mně to jako vlastně přišlo jako hrozný dobrodružel, mě to přišlo jako hmm. vlastně skvělý. No a, a, takže tvůj otec asi byl jakoby přesvědčen, v té, v té věci. Asi jo, asi jo. My jsme se o tom jako, pravda je taková, že my jsme se o tom nikdy moc ne, jako nebavili. My jsme s otcem měli takový ten klasický, jak mě měl pozdě. Vymlčený vztah. Vymlčený vztah a ještě ono od nás odešel poměrně záhy, nebo respektive jako, že už jako dospívání už byl někde jinde moje. Takže uh, my jsme měli takový ten klasický jako hardcore, úzký vztah, jako přesně, jak to říkáš, hmm. promlčený. No, já jsem se chtěl zeptat, jestli, jestli, to byl, jestli to bylo vlastně privilegované dětství, které tě mohlo někam třeba nasměrovat. A teď nevím, já nemyslím privilegované, jako že bys byl uh, Tyle, co dcera Kim Kardashian, jo. ale, ale jako, že prostě možná si měl nějaký, jako něco, něco jiného, než třeba někdo jiný. Jako minimálně v tom... E, dvě věci v mém dětství si myslím, že byly formující nebo mě bavily hodně. První bylo to místo, kde jsem vyrůstal, což byl Starý Barandov, to znamená vilová čtvrť, vlastně jako odpojená od Prahy, vlastně jako taková vesnice, hmm. vilová vesnice na kopci, ukončená barandovským ateliérama, který s sebou jako nesli tu, tu filmovou tu. Takže to, to bylo takové, že to místo bylo hrozně hmm. hrozně fajn, hrozně magické jako a vlastně do dneška, do dneška to mám. A druhý byla vlastně otcova knihovna obrovská, plná vlastně jako z dnešního pohledu braku. Detektivky, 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 jako pár takových jako věcí a detektivky, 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 detektivky. Takže já jsem přečet špionážní romány detektivky. Takže já jsem přečet cokoliv od Grema Greena po Raymonda Chandlera vlastně jako třeba do jako 12 let jsem přečet všechny romány, všechny romány Raymonda Chandlera poprvý. Jako mm. Od té doby jsem je četl ještě asi třeba 20krát. A takže tohle to byly asi dvě jako formující věci, si myslím. Nebo to jsou věci, na které jako z dětství vlastně docela rád vzpomínám. A on se cítil jako součást těch detektivek. Uh, no, no, asi jo. <laughs> asi jo. A když ty si říkáš, že záhy, že, záhy odešel, tak mm. to je asi taky něco, co formuje. Hele, člověka, asi ne? jo, asi jo, ona je to dneska je taková, jako, já nejsem ten typ, jako, co by, jako nějak terapeuticky se babral ve věce. Příliš se analyzoval. Příliš se analyzoval, jako, myslím, že jsem vlastně měl docela štěstí v tom smyslu, že, jako, necítím se nějak dramaticky poškozen psychicky, nejsem, nejsem ve stavu, jako že bych nějak jako o tom musel někomu vyprávět, co se mi dělo v dětství, jaký mám vztah s matkou, s matkou mám vztah super, otec je mrtvej, všechno je v pořádku, jedeme dál. Nasměrovalo tě to, nasměrovalo tě to, když jsi říkal, že vlastně ty dvě věci, které tě formovaly, tak byla jedna tak jihovna a druhá ten ten starý Barandov, tak to, že si pak říkáš, že jsi byl v 90. anarchista a, a byl si Trochu divoký, dá se říct? Uh, možná. Jo, tak ono to bylo tam, uh, to je vždycky vlastně daný nějakýma okolnostma. A stejně tak jako, prostě když se nad tím zamyslíš, tak stejně jako mě otce prostě dovedlo, uh, dovedlo tam, kam byl, prostě nějaký okolnosti. To, že mu je, zase jemu zastřelili otce prostě během Pražského povstání, mm. jako v relativně mladém věku a tak, on pocházel z chudé rodiny, tak stejně tak vlastně jako u mě bylo to, že jsem vlastně dospíval v nějakém věku a najednou byl rok 89, že mě bylo 15, 16, takže zároveň, že jo, vlastně tehdy to bylo takový, že nikdo nevěděl nic, že jo? ty vlastně vyrůstáš jako, že už s tím otcem už jsme moc nebyli, a Takže jsem byl jenom s matkou, takže takový jako volnější, volnější do toho a do toho jako všechno hned najednou. Takže muzika, filmy, jako noční život, noční kluby, všechno to. A ty, ty dáš jenom jako a vlastně každý den se něco děje. Takže to tě samozřejmě jako nějakým způsobem ten to vlastně zahlcení těma, těma věcma, ať už kulturníma nebo informacema, tak samozřejmě má takový ten efekt, že občas jako a jednou zjistíš, že jsi na nějakém místě, kde si úplně neplánoval být nebo tak. Jako třeba v zahraničí. Nebo, nebo bereš nějaký substance, který si úplně neměl v plánu ještě ráno jako zkoušet, ale takže to bylo takový vlastně někde mezi lety 19, 1990 a 1995, tak já jsem měl takový fakt jako dost divoký v období, kdy, jsem, kdy se nemůžu vykázat žádnou vlastně velkou pracovní činností, nevím, nějakého krátkého fungování v jedných novinách. A vla... v, v, tehdy ještě v rudém právo. No, no, no. No, no, Ale to bylo jako, to, to, bylo neštěstí. Tam země byly nešťastný, já byl nešťastný z nich. Bylo to strašný. A, <laughs> ale vlastně jako to, to byla nějak doba, kdy jsem žil částečně tady, částečně v Belgii, ve Velké Británii. A to, to ti bylo třeba 20, ne? No. 20, 21, 20, to už jsi byl docela jako samostatný hodně, jestli jsi žil i v zahraničí. No, jako vlastně jo. Velmi brzo vlastně jo. Protože já jsem nějak, to byla, to byla zvláštní doba, no, že uh, já jsem vlastně neměl žádný, jako, uh, neměl jsem žádný neví, majetek nebo to, vlastně neměl jsem žádný plán v tu dobu, protože vlastně ty si se připravoval, musíš si uvědomit, že naše generace to měla tak, že my jsme se připravovali vlastně na něco, když se tě ptají, když je ti 10, 12, čím by si chtěl být, tak ty máš nějakou představu, která je formovaná tím okolím a najednou je vlastně jako 15, 16 a všechny plány jdou prostě do kanálu, protože je všechno jinak. Že? Hmm. Takže ty se musíš vlastně úplně jako znova předefinovat a předělat, což se týkalo že i mý mámy, která v tu, v tu dobu musela nějak jako vlastně řešit. Takže uh, to byla taková doba, kdy se prostě hledáš, vymýšlíš, zkoušíš. Jo? možná proto to, to dospívání jako skvělá doba. Jo, jako, ne, já jsem, řík, já už jsem to říkal v nějakém rozhodu, že vlastně jako bylo to skvěle, že vlastně jako já jsem nejvíc pišnej na to, že jsem to přežil. <laughs> jako tuhle tu dobu, že jsem fakt, jako, protože jsem jezdil, že všude se jezdil stopem, bylo to takový to, jako, že dneska se, řík... se na to dívám z těch 50 let. Jsi tam... říkal, bych v broadcastu, že, že jsi, stopoval, uh, to, <laughs> že, že si stopoval vůz. Jo, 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 to je pravda. To byla výborná, ta, výborná historka, ale uh, vlastně jako, když se na to teď díváš zpětně, těch 50 a říkáš si, ty vole, jako, teď si to vybavuješ jenom to, co si pamatuješ, to znamená, pamatuješ si takové ty věci, které jsou nejvíce emocionální, že? protože paměť je mm. vázaná na emoce. Tak vlastně si říkáš, ty vole, ty Ježiš, ty vole, fuck, yeah, ty vole, já mohu být mrtvej, ty vole, ale ne jako mrtvej, já mohu být rozřezaný někde. Víš, jako znásilněný, rozřezaný, hozený někde v Pangeitu jako. Ty kro, yeah, yeah. A vlastně si říkáš, ty vole, to byla jako z klikace. A co dělal Belgii vlastně tehdy? Uh, flákal jsem se, jakože doslova jsem se flákal. Byl jsem tam u jednoho chlapíka, který nedávno umřel. Jsme, jsme se mu byli dívat na hrob v Belgii, protože on byl pohřbený v nějakým chudinským hrobě. A tak jsme hledali jeho hrob neoznačený, to byl taky legrační. Ale v podstatě jsem se tam jako flákal, jakože opravdu jsem se reálně flákal. Koukal jsem celý hodiny na televizi, což mě hrozně bavilo, protože vlastně najednou to si celý vlastně to zpívání žil ve dvou kanálech. Československá televize je první program, druhý program a tam najednou prostě si měl jako 150 kanálů MTV furt, takže jako, a já jsem, já jsem taky někdy říkal, já jsem vlastně koukal na úplně všechno v té televizi. Jakože já jsem koukal na teleshoppingy, třeba hmm. no, na Amazing Discovery, což byl teleshoppingový pořad úplně boží. A vlastně hrozně jsem se stoučil, jakože vlastně protože tady si z televizi neměl žádnou zkušenost, tam jsem prostě najednou hltal vlastně všechno, takže jsem vlastně jsem tam těch pár let jsem vlastně jako hltal věci a nějak jsem tak jako, jsem hrál kost jakože tak jsem se živil kostky, jako různě. Kostky po barech, ano. No, no, no. Což mi přišlo jako fascinující živit se hraním ono se tím jako, byla to příležitostná činnost. Nepředstavuj si jako žádného Jamesa Bonda, bylo to opravdu jako, fakt spíš v obehrávání opilců než, než cokoliv jiného, ale já jsem záhy zjistil, že vlastně ta hra, kterou oni tam hráli, ten pokermanter, to znamená jako vlastně tady se to prodává taky, jsou to kostky, které mají na stranách, nemají čísla, ale mají karetní symboly od desítky do esa. Okay. A ty z toho vlastně hraješ to podobně jako Poker, na to, že to hraješ jako s kostkami, taková hra. A Uh, hodně se u toho že musíš, jako hraješ s, s takovou jako psychologickou tou, že vlastně vždycky musíš, ten druhý musí buď přijmout to, co ty nahlásíš, že si hodil, ne, nechci to vysvětlat, je to jedno. Ale uh, takže jsem zjistil, že tady v té hře jako, že to trochu ovládám a že vlastně jsem schopný jako občas tam někoho takhle jako obehrát a to vlastně jako dneska říkám že to byl můj hlavní zdroj příjmu, ale faktem je, že to byl můj hlavní zdroj příjmu. No tak pak se se věnoval pokoru, že jo, poměrně dlouho a to, No. úplně o tom nechci mluvit, ale zároveň to byla asi dobrá příprava, ta ta psychologická, taktická a podobně. Prostě to asi, asi je to něco, na co máš vlohy, ne? Nevím, jestli na to mám vlohy. Hohář. To nevím, já si myslím, že nejsem dobrý lhář. Že si myslím, že jsem takový ten lhář, na kterým se to hrozně pozná. Hmm. Ale... Což není dobrý pro ten pokrál, ne? Není, není, není. Ale pravda je, že t, ten pokrm mě bavil hrozně právě kvůli ty psychologii a kvůli tomu, že se z toho dozvíš hrozně o vlastně jako... Já jsem nikdy neměl ekonomický vzdělání, vždycky jsem byl špatný na matematiku a tohle to mi dalo vlastně velice dobrý vhled do takových těch jako do ekonomického myšlení, do fungování, no. jako vo, strategiích, o číslech a takový ty věci, což já, který pocházel z humanitního, z humanitní vzdělávací větve, jsem nikdy vlastně jako uh, moc neměl. Takže jsem to bral vlastně jako taky jako součást vzdělání. Přesně jako, přesně jako uh, zvědavý impostr. No a uh, když jsi zmiňoval ty substance, které si ráno nevěděl, jaké večer budeš mít v krvi a, a tak dále, tak uh, byla tahle doba nějaká třeba i hraniční pro tebe, nebo vlastně ono to tehdy asi moc jinak v nějaké pražské klubové scéně, nebo možná obecně v klubové scéně nešlo, ne? nebo. Co myslíš, nešlo? Bez substancí. Hele, asi šlo, ale bylo to přesně takový, že všichni byli hrozně zvědaví, všechno se zkoušelo do toho. Samozřejmě, uh, si musíš uvědomit, že vlastně všichni hledali. E, nejenom, že všichni uživatelé byli zvědaví, ale samozřejmě i všichni dodavatelé hledali nějaký ekonomické modely, jo, možný, jako. Takže se vlastně jako, já si pamatuju, že třeba jo, v 90. letech, třeba to byl možná rok 93, že někdo vymyslel, jako, že by mohl v Čechách právě hašiš. Že vlastně ani předtím, ani potom si vlastně v Čechách nikdo hmm. hašiš, protože tady všichni hulej trávu, prostě, kterou si pěstou někde, někde ve skříni. A vlastně hašiš jako takový tady nikdy nebyl, jako že třeba ve Španělsku, v Itálii, jo, spousta prče se tásmak. A tady nikdy nebyl trh. A vím, že tehdy prostě najednou někdo jako vymyslel, že by jako mohl prodávat v Čechách tak prostě přivez nějaký. samozřejmě se to nechytlo, protože lidi neměli prachy a radši si vypěstovali prostě kitku doma. Takže jako že byly takovýhle jako pokusy, že jo? To je strašně hmm. zajímavý v té době, kdy v Čechách byl vlastně jenom pervitin, nebo respektive v Praze byl pervitin jako hlavní droga, nebo jako taková ta droga, co byla první mezi těma tvrdýma drogama na, na tom menu, klasickým feťáckým, tak v té samé době, jako třeba bratislavská panková scéna byla decimovaná heroinem, že jo, který tam někdo prostě dovéz. A, ale v Praze si v podstatě heroin jako koupil, ale málo, jako rozhodně ne v takovém množství a v takové kvalitě jako v Bratislavě. Tady vlastně s heroinem mělo zkušenost lomeno problémy relativně málo lidí, ale v prostě v, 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 Bratislavě tam to zdecimovalo půlku kapely Slobodná Evropa, a, e, a, bylo to vlastně jako stejný stát nebo postupně se rozpadající stát. Že to bylo vlastně jako zajímavý, že vždycky někdo prostě něco někam přivez. ková drogová situace asi byla hodně, hodně vlastně dynamická, možná zajímavá hmm. na popsání. No, jako Devadesátky by měl někdo zpracovat, jako v nějakém filmu nebo v něčem tom, protože t t tam se dělalo, tam bylo takových příběhů, že vlastně třeba. To byste měl napsat, možná ne. Uf, já už asi ne. Já už to asi nedám. Ale tam bylo třeba hrozně dobrý, že, nebo dobrý, zajímavý, že ta drogová scéna přecházela vlastně z takových těch samodomů do it yourself vařičů, takových těch opravdových jako uh, svetovaných šílenců, který si to doma kvedlali, do té jako velký distribuce, tak jak to známe, že A vlastně ten, ta přechodová fáze, já pamatuju ještě vlastně doby, kdy si jako chodil jako do bytu za někým, kdo tam prostě jako vydával a musel se ho znát, nebo musel znát někdo, někoho to. Hmm. A pak najednou vím, že najednou se pak začaly na náměstí republiky, což bylo hlavní centrum že, v obchodu pouličního, tak se tam najednou začaly už pak objevovat takový kluci už jako sněčí a už proto prostě jako jeli ve velkým. A vlastně jako ta, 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 ta změna z toho jako Protože ta změna se dělala v celé společnosti, že jo? Z toho, mm. jako, z toho socialistického, toho do toho kapitalistického a tady v je to bylo úplně stejné. <laughs> a a ty ne, taky to zkušenost. No. Neměl no. jsi nikdy problém, jako že by si řekl, tady už jsem jako na nějaký hraně. Já jsem o tom měl. Mluvil. Měl. respektive, když jsem tu hranu zjistil, tak jsem, tak jsem to nějak jako uh, zabrzdil, no. Což jako nebylo úplně easy, ale jako nějak se to jako dalo dělat, no, jako nebyly sociální sítě, takže jsem o tom nemohl psát jako <laughs> posty na sociálních sítích, jak je to jako hrozný, a aby si všichni dávali pozor, jako vlastně, ne to, no, tak zase vyřešil jsem to jako vždycky, no, odjel jsem prostě do Belgie, tam jsem prostě byl nějakou dobu bez jako přísunu čehokoliv, tam se přibral jsem, přibral jsem 30 kilo, jako, <laughs> votek jsem jako zvíře a, Prospal jsem 14 dní a fakt se to nějak jako srovnalo. No a kde, kde byl ta, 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 ten zlom, že jsi řekl, OK, tak už mě nebaví jezdit do, do Belgie, hrát kosky, nic nedělat, fetovat já tady jsem to, Já a chci, jsem chci mít jako job a dělat tyhle věci. Já jsem, uh, takhle, jednak jsem šel na vejšku, kam jsem se nějak jako dostal, což mě tak trošku jako ukotvilo. Pak jsem, já jsem v té době vlastně už od toho začátku 90. let, protože jsem chodil hodně na koncerty a tak, že mě bavila strašně hudba od malička, tak jsem občas začal psát články do jako hudebních časopisů, vlastně do hudebních časopisů, do rok popu, což byl jediný hudební časopis, který tady byl. A nějak vlastně mě to jako bavilo, protože to byl prostě, je pro mě způsob, jak s tou hudbou zůstat v kontaktu. Mm. Já takhle, já neumím na nic hrát. Umím poslouchat. Zpívám tak špatně, že mě vyhodili i z punkový kapely. Jako, to je moje oblíbená věta, že opravdu jako já jsem byl asi třeba 10 minut zpěvákem nějaký punkový kapely, než fakt zjistili, že ani tam to nejde. Takže já vlastně jako můj jediný talent, jako jak se k tomu jako přisát, a nejsem holka, abych mohl být grupí, jo. Takže vlastně jediný co jsem mohl dělat, je, jsem o tom psát tvářice jako důležitě a, a to, což jsem dělal a vlastně mě to nějakou dobu bavilo a to mě taky vlastně nějakým způsobem udrželo nebo nastartovalo zpátky, protože mě to psaní bavilo. Mm. Jakože, a měl jsem něco jiného než jenom, že chodíš na ten koncert, že vlastně druhý den si musíš probrat a napsat o tom napsacím stroji nějakou recenzi. Takže nějakou to byla správu. hudba. Já si, já si pamatuju uh, Rodriguez z Rádia 1, no. což se byl ty a ta, tu přezdívku ti dal lidi z Vanessy, jestli no, se ne, no, no. Tu, protože snad si připomínal... Uh, jo, to bylo, to bylo, přesně v takových těch uh, divokých dobách, když Samir Hauser měl ten nápad, že mě takhle, uh, že mě takhle pojmenuje. Že jsme, to bylo bláznivý. No. Um, a chtěl jsem se zeptat, kde vlastně jsou ty, ty, ty hudební kořeny, jestli je to v Belgii na té MTV, nebo... Bylo dřív, uh, já jsem vlastně první, Uh, první muziku, kterou jsem poslouchal, tak bylo na uh, při kazetách. Uh, takových těch já jsem měl dvojče, kazeták, mm. takže jsem kopíroval z jedné kazety na druhou milé děti. To byla taková věc, to vám jednou vysvětlím. Teď na to není čas. Ale byl to prostě kus plastu s takovou páskou, ze kterého hrála hudba. To bylo něco jako Spotify, ale v 80. <laughs> letech. A když jsi chtěl hudbu tak ještě to mělo v obě strany, jo, a to, vešlo se tam jenom asi 20 písníček. Ale když si chtěl hudbu, <laughs> jo, tak si musel jít na nějakou, na nějakou burzu, kde si si ty kazety kupoval. No a já jsem byl hrozně jako uh, lačný po muzice, takže já jsem opravdu v té době, já jsem o tom nedávno přemýšlel, že já jsem měl hudební vkus, že kdyby to bylo jídlo, tak nikdo neuvěří, jako, že se to dá žrát najednou jako, že já jsem na jednu stranu poslouchal prostě e, německý melodický heavy metal prostě jako mm. Halloween nebo americký Wasp, na druhou stranu jsem poslouchal a dodneška miluju e, jako osmdesátkový pop, to znamená Pecho Boys, yes, yeah. do toho jsem poslouchal český punk, do toho jsem jako poslouchal americký hardcore a, bylo to, a do toho jsem poslouchal prostě electronic body music jako Vanessu. A to jsem vlastně, tohleto celý jsem dokázal obsáhnout během třeba 4-5 let jo. Uh, což vlastně nejtěžší na tom bylo se vždycky převlíknout v tom stylu jako, aby, si to, <laughs> aby si v tom jako. Protože si samozřejmě musel tomu i odpovídat vizuálně. autentický. byl autentický přesně. <laughs> Takže to bylo vlastně jako hrozně bláznivý. Ale vlastně všechna ta uh, muzika mě nějakou dobu v nějakém výseku, třeba ne všechno, ale něco mě vlastně vždycky bavilo a hrozně mě to ovlivnilo. Takže já jsem tím tak jako prošel velice zrychleně. A. Když jsem pak dorazil do těch 90. let, kde už jako bylo hodně právě to Electronic Body Music, nějaký hodně se chodilo na sedmičku, na, hmm. na punkový nebo americko hardcoreový kapely v té době. Připám tu, že třeba na pod Stalinem, ještě v tom původním pod Stalinem jsem viděl vlastně koncert americký, myslím, že to byly Fugaci nebo Noumícnou, což do dneška považuji za absolutně fantastický koncert. A takže takovéhle věci prostě jsem do sebe prál. No a potom, přišla taneční hudba, to je rok 90, třeba 3, 4, 5, kdy vlastně se tady začaly dělat první houseový party. A to mě absolutně pohltilo, protože já jsem předtím měl, předtím jsem hodně poslouchal i bopu, kde jsem jako pochopil, že ta hudba se dá dělat i z těch dvou gramofonů a to a potom, když vlastně v té Evropě začaly ty DJové hrát těch dvou gramofonů jenom jako rychlejc o 40 nebo 50 BPM, tak vlastně jako jsem si říkal, ježiš, to je cool. A to mě bavilo jako strašně, to mi vydrželo zbytek 90. let. A Do dneška ne? E, jako jo, ale ono platí takový to, že hudba tě, že zásadní hudba je pro tebe do, řekněme, 33 hmm. let, že, že do té doby je pro tebe zásadní v tom smyslu, že máš touhu objevovat něco nový, hodně pro tebe znamená, hmm. a je pro tebe nějakým jako kulturním totemem tvýho života, že potom už musíš být opravdu geek. No, eh, chápu. Pro, pro mě hudba, hudba taky hodně znamená, já mám taky takový jako eklektický vkus, možná ne to tak jako ty, ale tak v nějakým jako v nějaký odmoc. Co máš za nejší kapel? Ten okamžik, kterýmu angličani říkají, že to je ta chvíle, kdy v tom klubu ulítne střecha. Hmm. Že to udělá takový to uf, a já, já, já. <laughs> Čím se starší, tím ti samozřejmě jako víc dojde, že držet prst na té podobě na vinilu, prostě otevřít jako ten vinyl a podívat se, jak to vypadá graficky. Jako, ta věc byla komplexní, ten zážitek byl jako komplexní, protože si měl čas ho prožít. Vždycky tam je nějaká zpráva a já se na to koukám, říkám, tak jo, tak tohle. Takže za jak dlouho to přeložejí na e dnes? Dávám tomu 48 hodin. Ty v hlavě přestaneš stárnout, ty přestaneš vnímat, jako jestli to znamená, že jsi dospěl, nevím, ale prostě přestaneš vnímat jako svoje stárnutí. Vlastně pak si připadáš už furt stejné. Napsala in, nějaký věci, out, čermák staně komedy. <laughs> Což je super, protože to znamená, že ona předpokládá, že jsme někdy byli in. Už jsi ve věku, kdy už vybíráš si, ty boje. Říkám, vybíráš si barikády, na kterých jsi ochotnej umřít. Vlastně lidi, kteří se identifikují před politiku, mě jich líto, protože ty si vemeš ten nejméně zajímavý jako nejmín zajímavý odznáček, který si na sebe můžeš připnout a pak ho jako hrdě nosí. Feministické témata byly tehdy vlastně jako far, far left a dneska jsou víceméně center. To, co je důležité, se děje třeba na TikToku, si myslím. Ono je zajímavé, že vlastně nikdo neví, k čemu humor je dobrý, jo? protože evolučně vlastně nepřináší žádnou jako přidanou hodnotu. To, jestli si Karel Veselý nebo kdokoliv jiný z Alarmu myslí, že Ricky Gervais je starý dědek, je úplně irrelevantní. Humor tě má zavést na temné místa, protože je to bezpečný. Já nepoznám hranici, dokud ji nepřekročím. Jako tvůj úspěch jako končí a padá s tím jestli ty lidi se v ten okamžik smějou. Mě vždycky, když mě někdo chtěl opravdu jako urazit, tak říkal ty tlustěchu. A teďko vlastně, když tě chce někdo urazit, tak řekne jako ty nejsi vtipnej. Tohle vystřihneme. Tuhle tu věc, tuhle tu věc vystřihneme. Samozřejmě nejseš první jako evil mad, vole, z kterou to napadlo.